No tady tuto. Pojď, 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 nepřeskoč to. Kurva, to zase dopadlo, vole, čurák. A skvěle to spolu. Super. Ale to ještě někdo bacha. Zkus se někam dovnitř možná asi a... No, kolik máš 556? 120. Oh. Kamo? Venku, bro, venku. Jsou venku. Oh, shit, au, sorry, to po mně střelu ze tří stran, to už nešlo. Bo.